Můžete se na to i napít. No, já jsem kdysi hrála s vaším synem v pohádce. Já vím, no tak on tam hrál prince a šaška, čili to bylo jak doma, no. Takže on byl takový jako hezkej. No hezkej je, to určitě, no. A teď nemám někoho takového nějakého v merku. Takhle, troufal byste si říct, že já hezkej nejsem? Vy jste charismatický. Jo, to se říká těm ošklivým. To jako se říkalo o holkách. Ona je hrozně dobrá, hrozně dobrou povahu má. A mě vždycky, mě říkala moje máma, jestli si to teda dobře pamatuju, vždycky mi říká, Lucko, holky jsou krásný a pak jsou ty, co jsou zajímavý, takže ty studuj. No, ale ty, co jsou zajímavý, jako velmi často se říkalo, že má moc dobrou povahu, že to je moc dobrý člověk. A byla to předzvěst toho, že nebude asi krásná. Pak bylo druhý pořekadlo, který šířili vždycky jenom ženy, že krásný jsou hloupí. A to říkali o jiných ženách? Ne, to říkali takový, co se necítili krásnýma, říkali, že krásný jsou hloupí, což jsem říkal, že svět je plný inteligentních žen teda, ale mně se to nepotvrdilo, já měl štěstí. Vy jste měl samý krásný, máte. A inteligentní, tak hned to taky tím, že mě stačí, když je chytřejší než já. Čili, jak říká třeba Ivanka, ty jsi byl taková podlaha, že si nemohl zklamat, jako. Protože očekávání byly nulový, jo. Ale to, já jsem mi říkal, to byla ale strategie, víte. Ne, tak se chtěl vidět, jaká je ta vaše romantická představa, no, že je někdo hezký, no tak víte sama, že to se okouká, ne? No, tak víte co, po 40 už to tak jako, že... No, ale já... vůbec, když je chlap hezký, tak on je každý den furt stejně hezký, že jo. No právě to chci říct. No, no to nevím. Někdy to může zapálit ten oheň. Třeba já takhle fungoval, mě když odháněli, tak já se vracel. Protože jsem si říkal, jedno přešlápnutí pochopím a ona zjistí, jakože se pletla, nebo ten její otec, nebo tak. No. A vy byste ráda jako jela starý vytáčečky ještě, jo? No tak ne, ale ráda jako hraju třeba v těch filmech, kde no se to jo, ale to je něco jiného, ale já jsem si říkal, že vy možná jste taková staromilská, trošku taková konzervativní v těch věcech, co si myslíte, že víte, jak to je, vždycky ta generace starší má pocit, že ta mladší je šílená. Ne, to já nemám, ne. To nemám tenhle pocit, ale máte pravdu, že mám ráda věci, které jako trvají. Takže nemám ráda módní věci, protože mám takový pocit, že když je něco módní, ať už je to muzika, ať už je to jako třeba film, ať už je to oblíkání, tak když je něco módní, tak ono za chvilku jako vyprchá. A mně se spíš líbí to, co tady bude vždycky. Takže bílá košile a džíny a nazdar. No ne, tak počkejte, ale tak je móda. Jedním z půvabů módy je, že se pořád mění. Že co bychom jinak všichni dělali. No ano, ale to klasický se stále opakuje, že jo? Takže to jsou ty klasické jako atributy, které tam... No klasický jsou. Se opakuje, tak ono se to moc neopakuje, ono se to tak jako modifikuje, ale na druhou stranu přece nemůže všechno zůstat tak, jak to bylo. Tak to je evoluce, to se tak vyvíjíme, no tak... No a jak myslíte, že dlouho se jedí takovýhle jako ty to cukroví? To se dělá pořád stejný. No to se dělá pořád stejný už. A vy jste se ptala, jak dlouho se to jí? Ne, tak jak dlouho se to vyrábí úplně stejně takhle jako na každý Vánoce, teď my jsme celá konzervativní jako země, že jo? No to jsme třeba konzervativní, a tak podívejte se, nedumejte, jak se tohle to peče, ale kolik lidí ještě takhle peče? Hodně, všichni. Všichni myslíte, jo? Já myslím, že všichni takhle pečeme. Já myslím, že takhle skoro nikdo nepečeme už. Já myslím, že si všichni zavoláme, ať nám to dovezou na pečení. To je možný. Tomu říkáme dáme cukroví, takzvaně. To je možný. No ne, tak dneska vám dovezou všechno už. To jako ta doba posunula. Všimla jste si toho, jak se všechno doveze? No, ne, já nic nedovážím si. A vy si chodíte na nákup? Já chodím, no. Jako vezmete síťovku a jdete? Síťovku ne, ale normálně chodím. Tak to dáte u pokladny do toho a jdu domů. No, já mám dvě takhle vždycky. Opravdu? Ano. No a proč nepoužíváte ty služby takový? Ty? No, protože mě jako baví si tam proto dojít, že si to jako že zasloužím. Že to vyberete jako. No, že si vyberu a zasloužím si to za tu těžkou práci, tak potom si můžu dopřát něco. No to si můžete dopřát taky, akorát to máte u dveří. A dokonce tam může být romantický nějaký posel. A to může být i v tom supermarketu třeba, tam může být. No to nevím teda. No já jsem teda totiž vychovaná tak, že vždycky si všechno musí zasloužit. Jakože musíš si to odpracovat, nebo musíš... Všechno? Prostě... No. Ale to nejde. Co třeba nejde? Lásku si nelze odpracovat.
No, ale musíte se... Jsem jí trefil. Jako. asi ne. Tak nevím. No, no v oblasti citový, co si odpracovat? No tak taky jsou tam určitý kompromisy, kterýma člověk no, musí... No kompromisy jako tam jsou že? Jako obrovský, no. No. A pořád. No ale tomu se nedá říkat odpracovat, že jo? No tak jít tomu jako naproti, nečekat, že vám to přivezou. No dobře, ale jsou věci, které stejně nezmůžete, i když budete pracovat, jak budete chtít. Prostě vám nepůjdou. No tak budete dělat něco jiného. Tak třeba... No já vím, no, ale že jsou věci, které byste třeba chtěla jich dosáhnout, pracujete na to a stejně se vám to nedaří. A to je pravda a mám taky pocit, nebo co jsem tak jako vypozorovala v tom životě, že když se o něco moc snažíte, něco si moc přejete, tak ono většinou to jako není pro vás. No. Takže je lepší jít někam jinam. No to je většina mýho života. No. Já jdu furt dál. Ale tak ty mladí lidi potřebují mít svoje věci, které mají rádi, aby si je užili, ale musí se dávat pozor na tu míru. A když máte dva syny, no tak musíte být připravená taky na to, že musíte začít chápat ten klučičí svět, on je trošku jiný, že jo? Budete to umět, myslíte? Já myslím, že to tak jako maminky dvou synů umějí, že se jo. Tak jako no, postupně no dopodávám. Že jo, protože on je trochu jiný než ten holčičí, no tak ono to někdy je nápor na tu maminku. No to jo, ale když jste s nima jako pořád, tak, no. Tak si na to jako postupně zvykáte. Já jsem si všimla, že maminky, které mají třeba 2 až 3 syny, takže jsou takové jako drsoňky docela. Že, no tak to jo. Že to... musí být, no, protože no to... já jsem furt jak rozhodčí. Jo, já pořád jako musím pravý křídlo, levý křídlo. No vy to máte i z toho hokeje, pravý křídlo, levý křídlo ještě. to je spíš, no, asi jo. Ale, ne tak, ale 8 let je na druhou stranu dlouho, tak je něco, po čem se vám stýská v rámci? Mně se stýskalo po dabingu, to mě jako chybělo, protože mám tu disciplínu moc ráda a jinak já jsem během té doby vždycky o prázdninách, jela jsem 2 turné, takže to jsem si tak jako zpívání nějak... No ale já myslím, jestli se vám teď stýská po něčem v Kanadě. Nebo z Kanady. Možná trošku po té multijazyčnosti všude. Protože se mi líbilo, že děti třeba na hřišti se bavili francouzsky a anglicky a španělsky a tak to tam jako bublalo no. Těma jazykama. A já miluju cizí jazyky. Moje babička je vyučovala celý život a umí 10 různých jazyků, ani nevím který, a mě to vždycky bavilo, protože to tak jako... babička umí 10 jazyků? Mm-hmm. A zkoušela jste jí z toho? No tak já jich 10 neumím, tak nemůžu zkoušet. To se dá udělat jako. Dneska to stačí, Google. Když to řekne do mobilu. No ale to jsou paskvily hrozný, co tam jako člověk... To... Ne, když to řekne do zkuste. No ne, zkuste, to je vyzkoušený. Jako. No tak zkuste něco, aby vám řekli jako správně gramaticky. Já jim nevěřím no vůbec. No to tady teď nebudu zdržovat, tam si dáte mod tlumočník, nebo si dáte Google překladač stačí. No mně přijde, že oni to říkají tak jako divně, že by to takhle nikdo neřekl. No to máte nějaký starý model asi, nebo co? Možný. A to se vyvíjí ty aplikace taky, oni jsou daleko lepší, než byli. Já mám ještě Nokia. Ne, já si dělám legraci. Ne, ale no, tak to už zase potom má velkou hodnotu muzeální, ale. Když to tam řeknete, tak on vám to přeloží, takže babičku můžete vyzkoušet. Já tady to už použil, že někdo mluvil, já nevím, nějakým sanskrtem, tak jsme to zkusili a to zjistíte. Jo. To právě některý tyhle ty toho využívají, že se to nedá vyzkoušet, já je rád vyzkouším. Dobře. To jsem babičku pozvu. No tak jo, ona je taková malinká, aby se tady nestratila. No ne, ale tak vy to máte taky ráda, to máte asi po ní teda. Asi jo, my to máme jako v rodině, i moje máma to se hodně zabývala cizími jazyky, takže mně se to tam líbilo právě z tohohle hlediska, že ty děti byly takový jako otevřený všem možným vlivům. No, že to bylo takový kotlík, jak se říká. Ano, melting pot. No jo, tak to tady není tolik, tady jako bojujeme s tou naší češtinou, co jsme si ji vybojovali. Že? No ono je to totiž velmi složitý jazyk. Je takový, čeština je velmi, velmi specifická, taková jako že... Mně vždycky přijde, že když někdo řekne, umíte česky, tak člověk jako mluví česky, rozumí česky, ale že bych řekla, že umím ten jazyk, tak to bych si nikdy netroufla. Ne, tak to je na ní ale krásný. Ona je něčím jako nekonečná. Proto taky já nejradši zpívám v češtině. Několikrát se jako zpíval jsem v angličtině a zkoušel jsem i v francouzštině. Takhle, v angličtině zpívá celý svět, v češtině pár vyvolených. Ale mně přijde, že v té češtině to má největší vždycky hloubku, že tam je duše, že se mi tak zpívá nejlíp. No. Perou se?
Někdy jo, ale já jim vždycky říkám, kluci, maminka... Ne, když se perou technika, mě stačí kopačky. No, ne, já vám to řeknu. Když vidím, že se to jako blíží, tak říkám, kluci, maminka má hladinu vody oceánu tady, až bude tady, máte problém. A tak přestanu. To by na mě bylo komplikovaný, mě tohle máma. Já bych řekl, bráchovi, máma se topí, nebo co? No. Ne, ale když se tlučou jako pěstma, teda? Ne, to ne. To ne? Jo, čili jsou to hračičkové spíš. No. Že se tak jako pošťuchujou. No, dělají se spíš takový jako šťouchy, no. Jakože... O jo, tak to se rozehřívají, no. Nemají se rádi. Ne, ale tak to nejsou takový jako ty rvačky. Bitkaři to nejsou. Ne, co? Bitkaři ne, to nejsou. Ne. No, oni někdy, bratři, se perou jako koně, no, tak já o tom vím taky svoje, no. Jakože vaši kluci se prali jako koně, nebo? Taky, a já jsem se taky pral jako koně, mám takový, my jsme se taky, nebylo to často, a když to bylo, bylo to jako parádní. My jsme s bráchou, já mám bráchu mladšího 5 let, a jediný, kdy jsme měli jako nějaký spor, tak to bylo o Lego. Jakože kdo bude mít červený kostičky a kdo ty žlutý, těch červených bylo víc, takže ten, kdo si to jako zamluvil první, tak... No a vidíte, Lego to byl váš iPad. No ale nekazili se z něj oči. No dobře, no tak ty oči, když se na to bude dávat pozor, se jim kazit taky nebudu, ale ta zábava... Tak já jim Minecraft taky dovoluju, jo, protože jo. No, někdo mi říkal, že to rozvíjí jako matematické schopnosti. Tak... To vám někdo řekne a vy teda necháte? No, někdy. Tak já vám řeknu, nechte a dělej, co chtějí. Všechno rozvíjí. A co vy si dáte, když si dáte komputer nebo iPad nebo tablet nebo něco? Co z toho? No co vy si dáte? No knížku. Knížku no. Na tom? No ne, normální. Jako... Jo, vy klasiku, jako. No, ale když máte ten strojek, ať už komputer, notebook nebo cokoliv, tak, no, tak já... vy na tom děláte jenom práci? No, Instagram a Facebook, tak tam dávám jako... To jsou taky hračky. Vlastně jo, ale my to spíš používáme jakože pracovně, že? Pracovně. Když o vás něco napíšou třeba ošklivýho někde, tak můžete to dementovat. Ano, to je dneska ta výhoda, znáte, no oni pak napíšou, že jste to dementovala, že oni na tom trvají, vy pak napíšete, že oni na tom trvají. A to je takový mlejn, který teďko vzniknul, takže člověk už neví, co jsou média, co jsou jako sociální sítě. To je pravda, že vždycky tam něco dáte a oni to převezmou. No, oni to převezmou, ono se to smíchalo, takže z toho vznikla taková katastrofa. A výsledek je nula. Ne, ale myslel jsem, jestli tak mail taky používáte, ne? Jo, ale tam chodím už málo, no. Málo? Že je to takový pomalý. Vám je pomalej mail, jo? No. A jak to teda řešíte? No vždycky tam jdu třeba jednou za týden, všichni se zlobí, že jsem tam dlouho nebyla, tak to no musím jako žádlit dlouho, všechno, no. A teď ono stačí, že vám to pípne, že něco přišlo, ne? To jsem tam nedala, že by mi to píplo. No si tam dejte. Dobře. No to je dobrý, abyste věděla, že něco přišlo. Že to potom, aby to zase pořád nepípalo. No tak si to udělejte, ať vám to dává jenom vizuální znamení. 1, 2, 3. To zase na tom, jo, takhle. Že vidíte, jsou tam 3 nový maily. Jo. No ne, tak vy jste na Facebooku, na Instagramu a nevyřizujete poštu, člověk. No to je pravda. Že jsem vám nepsal, to bych zešíval. Tak mi teďka napište a já se tam podívám. No to ne, to. A druhá věc je ten Facebook a ten Instagram zaberou často daleko víc času než ta pošta. No ale je to jako rychlý, jo? Že když třeba je člověk v show Jana Krause, tak dá fotku, hned to tam pinkne, lidi vědí, že tam jste a no, je to vím, prostě, no. Mi se líbí ta rychlost. Já vím, ale tak mail není na to, abyste psala, teď jsem v show Jana Krause a poslala to všem. Mail je na takovou... No mail právě vždycky tam je nějaký problém, někdo řeší nějaký problém a je to jako zdlouhavý a tak... Jo, no ale tak pracovní jsou takový maily taky a s pořadatelem a tak, no a s produkčním a s... To jo, tak ale když se nevozýváte, tak oni zavolají, že jo? Jo, tak jo. No tak jsou tyhle lidi, co upřednostňují to volání. Já vím, to je, já zase radši takhle. Jo. No, protože tam jsou ty zdvořilostní fráze, jak se máš. A to máte rád? Co? Ty zdvořilostní fráze? Ne. To zdržuje strašně. Dobrý den, jak se máš, rád tě slyším a co jinak a co dělá banka. Ale v tom mailu je to ještě víc přece. Jako no, že... To mám v šabloně, já to mám v šabloně. Jo, takhle. Na konci mám takové rozloučení, že byste plakala, co šablona. No, šablona, oni jsou dojatý a máte pokoj. No. A máte to speciálně třeba na Vánoce, na Nový rok, na ne to vůbec, Valentín. Ne to dělám, že jsem mrtvý. A to vám přijou banky a to je úplně nesnad, to jde do spamu všechno. Já tam dám, jsou tam Vánoce, dej to do spamu rovnou. No ne, tak to jsou, jako toho je hodně. A ono to vlastně začne být strašně otravný, že jo, po chvilce. A přijou vám instituce. Já nevěřím na city institucí. Vy věříte třeba, že se banka dojme? Říká, co je s Honzou?
Jak je Honzovi. No, tak to, na to jsem nikdy nevěřil. Už tam dlouho nic nedal. No a nebo může... automobilka, že by si říkal, ježišmarja, Honzo, jsi v pořádku? Máš od nás auto, tak na tebe myslíme. A jsou lidi, co pak mají zas naopak pocit, že říkají, já jim napsal, co si o nich myslí. Říkám, a ty myslíš, že oni se rozbrečejí, ta fabrika? Že generální ředitel jde domů. Instituce jsou bez emocí, ale proto jsou to instituce. Mě nepíšou žádný teda, takže... Vám nepřeju takhle Vánoce? Ne. Ne? Ne, tak automobil nemám, že jo, není, kdo mi má co přát. Možná... No, tak to vám můžou přát ty, co by chtěli, abyste si od nich to auto koupila. Já myslím, že nade mnou už jako zlomili hůl. Zlomili hůl, jo. Hmm. A vy jako to nechcete programové auto? Mně přijde, že je aut moc na světě, že už jako nebudu přidávat. Jo, vy jste tahletá, aha. No, a to mi říkají, to tady to držím furt, jak to, tak mi říkají... No, napijte se, napijte se. Vína je málo. Že je aut moc, a co lidí, nezdá se vám taky ta teorie, že lidí je taky moc, že přibylo jich hodně. Alkoholu je moc. A lidí taky moc. No, ale chci říct, že když jsem nastoupila do divadla, mě bylo asi 15 nebo 16 a nepila jsem. Nekouřila jsem nic takového. A no, byla jsem normální děvče, no. No, a oni mi říkají, počkej, tady v té společnosti do 5 let jsi alkoholik. No, takže taky už nade mnou zlomili hůl. Ne, to nemusíte být alkoholik, ale tohle to, když máte pocit, že aut je moc, takže vy tím, že ho nemáte, tak jako vám to dělá dobrý pocit, že se neúčastníte tý... No to za prvý a za druhý, tak jako mám nohy, že jo, takže můžu všude si dojít a nemusíte řešit parkování. Ale vy nikam nejdete, vy pak jedete s tím přítelem, tím jeho autem, že? No to je výjimečná situace. Jo, no, protože... ale pak si vyrazíte do jižních Čech pěšky, jo. Ne, tam vlakem třeba. Vlakem, ano. No, ale jinak po Praze všude pěšky. No tak po Praze to auto je opravdu pofidérní. Vidíte. Jako po Praze, jenom po městě. Ale jako ono všeho je moc, všeho přibylo. Lidí přibylo, aut přibylo, protože přibylo lidí, že jo. Teda ve většině světa, tak to tak je. Ale kdybychom se začali zaobírat tím, jak planetě pomoct, ano. Pomoct, tak ideální, generální pomoc je, že všichni vymřeme. No, a planeta se, bude šťastná. Říká se to, že a se dá dokupy během pár let. No, no už teďka to bylo znát, když nelítali letadla, tak jak se krásně vyčistila obloha třeba. No tak to se určitě vylepšila, ale že se vyčistila, to je taky takový placebo. No jo, to je úplně jiný luv dneska. Já jsem se dneska nadechla, to je úplně. Ale byla modrá. No, a vedle soused vám tam hulí klimošku a vy, no, to je úplně. To je jiný kafe, tak člověk taky někdy žije to, co, po čem to už. Ano, možná. No, ale tak jako věřit. Nic proti tomu, ale ta ekologie má taky své hranice a pak, když už je to přes tu čáru, tak je to stejný, jak ta epidemie. Je to taky šílený. Tak podívejte, teďko, to nevím, jestli jste zaznamenala, tady jedna banka doporučila, ať na Vánoce nejíme kapry. A proč? No kvůli ekologii. A máme jíst štíky nebo koho? No ne, to nebudem probírat, já vám říkám. Já chtěla dát najevo, jak je ekologicky napřed, že příroda by to prej ocenila. Asi psali kapři, že už toho mají dost. No ale tady ty lidi z toho oprávněně dostali hysterický záchvat. A já znám před 10-15 lety moje příbuzná ze Spojených států, když jsme šli o Vánocích po ulici a viděla, jak tam zabíjejí kapry, tak volala do Ameriky. A říkala, to je šílená země, tady vraždějí ryby, ještě to ukazují děte. No, tak já s ní trošku souhlasím, tak mně to taky přijde jako hrozně, já vždycky koukám na ty kapry, jak jsou úplně jako vyděšený k smrti. Pardon, a to, co vydechujete, ten vzduch, ten je čistý? No, to je potom na stromech, který vysadím, aby to zase přefiltrovali. No, ne? Přefiltrovali do té doby, dokud žijou. Ty stromy? No. Protože ten strom je vlastně plný toho uhlíku, takhle. No ne, jestli chcete rád ekologický rádky, jak já můžu, jako. Já jsem jako uhlíkový kofr, hele, takže. Pak ten strom najednou zestárne, co s ním? No musíte vysadit další. No ne, nemůžete furt sázet, oni taky některý umírají, jako každý organismus. Ale přece se říkalo v každý pohádce, že král... musí, když jeden strom umře, tak vysadit tři místo nich. Počkejte, nepleťte si pohádky s realitou. Protože v pohádkách dobro vždycky zvítězí, nebo většinou.
a Honza dostane princeznu za ženu. Jo, přesto je to, že zas takový pecka to není, ty soutěže jsou dost banální, který vyhrává. Takže s pohádkou, to, a vy jste hodně zamalovaná do pohádek, že? Já jsem, no, mám ráda pohádky. A vy pohádky. Si to trošku taháte do toho normálního života, ne? No mně to přijde, že to dává tomu životu takový jako magický pel. No jednu výhodu pohádky většina, ne, všechny mají, oni mají většinou dobrý konec. No protože to zastaví tou svatbou, že jo, pak už to dál nejde. No to je ten omyl pohádek, že si myslíš, že svatba je dobrý konec. A on je to začátek pekla, ne? Tak je lepší, že se to odevře. No ne, tak ty lidi ztratí důvěru. No to já ji neměl nikdy, ale v ten formál. Tak já nikdy, já jsem vždycky se někdo ptal, jestli chodím na formál, říkám, jsem blbej nebo co? Já se dívám jenom na státní zápasy, tam doufám, že to takový vliv nemá. A jinak já tomu nikdy nevěřil, protože jsem furt čet. No a to, co udělal Jarda, tam s tou penaltou a tohle. A teď to tam, pak jste to viděl na videu, že to byla levárna, evidentní. No je smutný, že přišla teď do vlády fotbalový čistá krev. Nová krev a musí hned řešit tohleto, takže já vím, to jim dost nezávidím teda. No to protože to budou muset nějak řešit, rozdat tresty, dneska už rozdali první trest. No já jsem koukal, no. Už tři rozhodčí dostali osmiletej zákaz a mám pocit, že když se to bude takhle trestat dál. Že nebude kdo pískat, kdo by pískal. Teď jsem se na vás podíval, jestli by vám to slušel jako rozhodčí. No já vám můžu dělat pomožního, no. Ale ne, tak to jsem koukal, no ale na druhou stranu v tom jelo těch rozhodčích plno lidí to vědělo ze všech fotbalových klubů. Všichni byli sticha, nebo v tom jeli víc, nebo míň. A teďko jako říkají, to je hrozný, ale tak patří to jaksi všem. A i u žáků se to dělalo. Tam snad ne, ale fotbal prostě tohleto sem tam někdy přináší. Sem tam jo, to se stane všude na světě. Ty bafuňáři, já mám pocit, že je dobře, že se to trošku teď potrestá, protože si myslím, že už si nikdy nikdo nedovolí to, co bylo předtím. Takže k fotbalu je to správný, tresty asi se vynesou dost tvrdý, dneska už to začalo a myslím si, že už se nenajde nikdo takovej podobnej, aby takhle uchopil fotbal do své moci a každý si to rozmyslí. Tuhle tu rozhovor, tu... Ne, ale třeba v oblíkání ráno, já když tam nic není, tak já jsem úplně jako napůl bezradnej. Co si teda jako... A teď vlastně mám i hruzu z toho, že co si vezmu, tak ne, já jsem... žena pak řekne, co jsi to vzal? Já jsem dostal krásný tepláky od Zeťáka, od Šmici z Liverpoolu a oni tak plandají, ty mě jdou po nohy. No a je to pěkný ten Liverpool. A já je nosím třeba půl roku. Mně to nedělá problém. A najednou jdeme a ona řekne, ty už jdeš zase v teplákách. Já říkám, ty jsou hezký. Jsou Liverpool. Jsou z Liverpoolský, ne? To je těžký život. No, ale vy říkáte, že je dobře vaří, čili i vaří, tak to je ale vaří, hezký. Jo, je šikovná po mamince. Jo. No, teď se bojím těch Vánoc, protože jsem včera byl na váze a už mám maximum, co jsem si můžu dovolit. Tak tu váhu trošku cinkněte. No. Ono se jí dá pomoct malinko. Tam je takový kolečko, kde tak dá 5 kilo dolů takhle tím. No, že to ukazuje -5, když na to lezete, no. No ne, ale ona vám vyvařuje, no tak se jí nedivte, ne. 86 let, takže. No to má recht. Prosím vás, tak, ale vy jste v úplném rozpuku, že jo? No. Naopak. Už jsem, no. To je ta hospoda. Ale vy máte ženu, ona je vedoucí sestra, nebo co, že jo? Vrchní sestra? Vrchní sestra. No jo, no tak vy máte takovouhle péči, hele. A ještě ke všemu jí baví vařit, takže já jsem ta oběť. No ne, ale tak vy jste v nejlepší možný péči, vrchní sestra, to je super. Ne, mně se stala. No ne, tak ale je to pěkný, protože trošku rozbourat ty generace je potřeba někdy, proč pořád tyhle ty jednoduchý hierarchie, když se v tom dá udělat trošku živágo, že jo, takhle. Ano, žiju vesele, zajímavě. A no ale krásně, ne? Krásně, já si nestěžuju, já no, akorát trošku úkoly teď jsou problém. S dcerkou. Třetí třída už. Jo, to už je hodně. Tam už přituhuje. Posledně mě dala příklad tati 76 minus 49.
No pro kalkulačku. To si musím napsat. No. Mě to řekla z hlavy, to je na třetí třídu už teď. První a druhou jsem ještě zvládal. Ale třetí už má moje paní vrchní na starosti. Na starosti. A online výuka? Tomu už vůbec nerozumím. To neumím zapnout. Já jsem ze starého století a já to neumím ani zapnout. A ona, teď holka přijde a řekne, tati, počkej, to musíš tohle na heslo, to je no, na heslo. To je na heslo. To, no, to já vůbec ne. To já nemám tadyhle ty maily, no, to je správný. A tohleto, protože já dopisuju dost do novin a já ano, vy píšete do toho, do na sportu, těch mailích že? Se objevují na mě názory a já je radši nechci číst. No protože ne, ale já tak dost kritizuju, dost se koukám kriticky na ten sport, na ten fotbal, no. A dostávám to zpětně, takže... No dobře, ale jak vy tam pošlete ten příspěvek? Já každou středu mě vychází fejeton. No já vím, ale jak ho tam pošlete? Dopisuju si, ne, dopisuju, voláme si s jedním novinářem, s Radkem, a přes telefon uděláme to téma po ligovém zápase nebo po nároďáku a on se mě zeptá, já mu řeknu obsah toho zápasu, jak se na něj koukáme. A protože on to přepíše? Já, on to přepíše, vyjde to a druhý den mě lidi začnou nadávat. Protože no tak... já jsem dost jakoby jsem hrál v době, kdy jsme opravdu ty medaile vozili a teď na ten fotbal není takovej pohled, jako byl. A my žijeme z té historie, když ještě jsme... Ale se to zlepší třeba. Já doufám. Teď se některý hráči už objevují tak trochu, ne? A Šmicr byl taky dobrý hráč. Byli, no. To byli ty, ale no. Teď máme dlouhou dobu temná, i když jsme na Euro udělali poměrně solidní výsledek. No. A to bylo překvapení, protože já jsem psal, že ani góla nedáme, ani bod neuděláme a kluci postoupili ze skupiny, no. Ale já jsem takový pesimistický, ale ne, že bych nefandil, pak jsem z toho měl velkou radost, ale schytal jsem to hodně. No tak když jste hrál, tak jste byl taky pesimista? No skoro jo, já jo. Jsem takový přišel. Jste běžel s míčem a říkal jste si stejně, to bude jako... No to ne. Já tam asi ani nedoběhnu. To se nevypadal teda, že to vypadal tak dravěricky. Ne, já nevím, co se to se mnou stalo, jak to stáří, nebo co, já nevím, jestli ten, já to všechno hodím na koronavir. Hoďte to na něj, na hajzla, no, co no, to je rošťák, ten se mnou proved věci. No ne, ale tak vy jste byl vždycky právě dravej a tam u brány a ve vápně a takový, tak to mně nepřijde, že jste byl pesimista. No a na druhou stranu, tak oni, to jsou takový období, kdy to jde dolů nahoru, hokej je teď taky v brindě, no. Teď jsem dostal od kluku z Karlových Varů, za mnou přijel, abych je trénoval. Ano. Já říkám, kluci, já nejsem trenér, já nikdy jsem nechtěl být, nikdy nebudu. Přemluvili mě a trénuju buldoky, říkají buldoci, oni hrávali fotbal v Karlových Varech a ten pesimismus tam není dobrý. Prostě to jsem poznal teď, že musím tomu věřit. A no, já jim nemůžu říct, kluci, běžte a bude to těžký. No to nemůžete. To je hrozně těžké. A ty ještě takový, ty taky budeš hrát. No, ale... no to nemůžete, pane Vísku. Dneska to je všechno na steroidech, jsi nejlepší, ty to dokážeš. A on tam stejně sotva dojde. Já tohle nedokážu, no. No to musíte, to no. Musíte lhát, jak když tiskne. Taky jsi lžu. Výborný a ty jediný a uvidíš. Taky a ještě lžu. Z druhé strany druhý. Taky řeknu, kluci, běžte, já vím, že umíte hrát. No. Běžte, běhejte. Uvidíte, že se nám to... A vyhrajeme. Vyhrajeme. A jsem jediný, kdo tomu nevěří. No. Nejsem. Proto mám tu hospodu. A... Pak mi to zase vrátíte, až to skončí. Vrátím. Já vám ho nemůžu dát, ale půjčit rád. No. Děkuju moc. No a tak ono se to zlepší, takže se vlastně můžeme těšit, že budete... Vy jste hrál v té pohádce Žito, že jo? Ano. To byla taková ta, co tyhle staromilci na to nadávali. Já jo? Na to nenadávala. To byla sada. Ne sada, soda, ne? No, obojí. Jste nějaký poněmčenej, čo? Ne, oni z toho šíleli, že to bylo nějaký jiný. Bylo to tak... Já to neviděl, já se na pohádky nedívám, na pohádku žiju, ale... Bylo to takový... Já taky. Taky, no.
Ne, Pavízek taky, no. Bylo to takový, jako mělo to velký emoce, no. Já si myslím, že obecně ty štědrovečerní pohádky jsou spojený jako... My jsou přeexponovaný právě, v tom zájmu, ano, a jako ano, jaký mají be. Oni očekávají. No, no, to tyhle Vondráčkovi furt mají ty představy, že to má být, jako to bylo a tak. A to byla moje první role a... A vy jste tam hrál prince, nebo co? No, kouzelníka. No, to je kouzelníka. Ale buďme upřímní, tak kdo z nás udělá něco na poprvý skvěle? No, jsou typy, co na poprvý, ale jenom na poprvý a pak už nikdy. To taky, to je ještě horší. No, ale tak má to nebyla vaše chyba, tak úplně. Ne, já vím, že při tom natáčení jsem byl nervózní. No tak bude, tak ono se to do toho vždycky promítne, ale pak v těch zločinech už mám pocit, že jsem trošku nabyl zkušenosti. Počkejte, musíte říct, tak... jako, že tak se jmenoval ten pořád. Jo, no, zločiny to vypadá... Velké Prahy, jo. Zločiny velké... Tak v zločinech už mi to šlo, je divný. No. A v těch zločinech Velké Prahy už si myslím, že už trošku jsem tam jako pochopil to. Jo, to bylo dobrý, no. No tak vy jste zajímavý typ, já myslím, že budete mít dobrý role. To by bylo super. Nestěžoval bych si. Máte nějakou představu, co byste tak zejména chtěl? Nemám. Já právě si tyhle ty jako konkrétní představy nevytvářím. To je správný, no. A v soukromí jste spokojený, šťastný? Moc. Paráda, jo? Jo, jo. Všechno klape? Všechno klape. Mám podkrovní byt s výhledem na Pražský hrad. No, tak co byste chtěl? No přesně tohle vidím. Jako doma. Jako doma tady.